Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a sekt. A dneska jdeme na takovou menší sektu, kterou asi budeme zkoumat jenom jednou, pokud nebude nějaký větší zájem. A je to sekta, vlastně byla to církev ve Filadelfii, ale říká se tomu prostě sekta z Knudby. A je to teda mimochodem téma, který pokud například půjdete na HTF, na kurz pana Vojtiška o nových náboženských hnutích, tak se vám dozvíte, takže určitě doporučuji jít se na ten kurz podívat a pustit si prostě jakýkoliv videa, který se toho týkají a prostě projít tím kurzem, protože vás určitě z mnoha stran správně informuje o tom, jakým způsobem odolávat vlastně částečně i sektám. No a dneska budeme právě mluvit o takovým principu, který se týká charismatické aristokracie. Já už jsem o tom mluvil párkrát v případě scientologie, Rajneshpuramu a já nevím, Nebeský brány a několika dalších, jo. Ale zkusíme jít na to úplně prostě z čerstva. To, co vám dneska řeknu, je příběh toho, jak se odbočka nebo část prostě běžný církve nebo prostě křesťanský církve může zradikalizovat ve vražednou sektu. A ten princip je jednoduchý, jo. A pochopíme velice snadno, co se tam stalo. Takže byla to nějaká církev, vznikla v 20. století, v průběhu prostě prošla a nebyly tam žádný jako heavy incidenty, jo. Pak se tam najednou dostala ženská, asi v 90. myslím, která se jmenovala Asa Valdaová. Ta se začala prohlašovat za nevěstu Kristovou. Možná spíš nevěstku. A ona vlastně udělala několik zásadních změn v té nauce. Víc vyhrotila spor my a oni. Ve smyslu, prostě ten vnější svět je celý zlej. Odsoudila celý svět. Zároveň ale odsoudila i všechny ty ostatní církve. I v tom stejném proudu. Tudíž jako vyvolenost, jedinečnost. No a pak udělala nejhorší věc, a to je praktická, která je velice nebezpečná. Ona místo toho, aby, ona to původně to bylo tak, že si vlastně ty jednotlivé denominace jako měli svoje vlastně pastory, když to tak řeknu, prostě představitele, a nad nima byla nějaká rada, jo, zase. Ale ona udělala, že vlastně místo, aby to bylo jako průchodný a transparentní a já nevím co všechno a prostě nezávislý vlastně, tak ona udělala to, že ona je na vrcholu a dosadila tam vlastně jenom úplně úzkou radu, která vlastně má jako vždycky konkrétní vliv nad konkrétní, řekněme, diecézí, jo. Což znamená, že třeba jeden z jejich poddaných, ale prostě jako služebníků svatých, byl muž, který tam přišel se svojí manželkou a jmenoval se Helge Fosmo. To byl docela ambiciózní týpek, vy jste ho slyšeli na začátku tohohle videa, chvíli mluvit. A tenhle ten týpek tam přišel s manželkou Helenou. Hned si to vyhlídl. Začal nejdřív jako mít milenecký vztah s tou Asou Valdaovou, pak s její sestrou Alexandrou. A to ačkoliv měl celou dobu tu svoji manželku. Ale dělal si tu svoji sektičku a tím, jak vlastně nad tím už nebyl žádný ten kontrolní orgán a tak dále, jenom ta Valdaová, tak to mohlo stát na tomhle osobním vztahu. A to je přesně ten snadný způsob, když změníte strukturu, tak jako to může jít velice rychle do kopru. No co se dělo dál? Helge si vlastně chtěl, on získal nějaké jako speciální postavení, protože když máte mocnou postavu, tak vy můžete získat taky mocný postavení tím, že ji jako vyznáváte. My to brzo uvidíme ještě například do Krivonoga a Cvigunové v jednom kultu, o kterém budu brzy mluvit, z Ukrajiny, Bílé bratrstvo, ale je to prostě na spoustu jako jiných kultech. Jeden z té dvojice většinou musí ustoupit a sloužit tomu druhému, a minimálně navenek, a to vlastně jeho legitimizuje. On se stává tu charismatickou aristokracií, vlastně tím těmi nejlepšími z nejlepších, těmi jako tím vnitřním kruhem učedníků, jo, těmi apoštoly a tak dále, a tak dále. No takže on tohle chtěl dosáhnout. No ale to Knudby je specifický tím, že on byl fakt magor a že vlastně ta Asa Valdaová, ta nejspíš o tom takhle. Ona věděla pak o tom, že se tam dějou špatný divný věci, to věděli všichni. Ale tajili to kvůli té církvi. Ale nebyla do toho přímo sama zapletená. Ale vytvořila prostředí, ve kterém se přesně mohl uplatnit týpek jako Helge. No. Na kterém teda leží většina viny. Ale pozor. Takže co ono se tam dělo? On měl manželku Helenu. A s tou se
rozvedl. Ne, on si asi, jak ono to bylo. Helena, myslím, spadla, s tou se nerozvedl. Helena záhadně spadla v koupelně a praštila se do hlavy a zemřela. Z toho nikdy nebyl jako odsouzený, ale existují docela dobrý YouTubeový jakoby dokumentíky, kde se rozebírají ty spovědi a tak dále, je to docela jako jasný. No. Tím, že odstranil Helen z cesty, mohl Fosmo jít vlastně dál a byl teda s tou Alexandrou. Jenomže mezi tím, co byl s Alexandrou, on už si našel někoho dalšího, našel si Sáru, psychicky labilní ženu, což bylo pro něj velice výhodný. A začal jí našeptávat, že skrze jí mluví Bůh a že jí posílá SMSky Bůh. Koupil si prostě nějakou simku a posílal jí SMSky. A tvrdil, že to není od něj. Pak teda začaly chodit SMSky i už přímo od něj, ale to prej přeposílá od Boha. A ona tomu nejdřív nevěřila, ta ženská, ta Sára, ale pak se prostě nechala zmanipulovat, jo? Což je snadný v takovémhle prostředí, když ona je psychicky labelní. A teď on měl absolutní moc, nebyly tam ty kontrolní orgány, všechno bylo založené na přátelství, takže mu to celý procházelo. No, a Sáru chtěl použít na to, aby zabila Alexandru. Tak vlezla teda k ní a chtěla jí umlátit kladivem. Mlátila jí do hlavy, ale nějaký asi jako jenom jednou nebo párkrát praštila, pak utekla, protože jsem myslela, že je mrtvá, jenomže ona nebyla mrtvá. Takže to přežila a celý se to rozkecalo v komunitě. Jenomže ta komunita to nenahlásila a dokonce ho ani neodvolala. Jelo to furt dál a on všechno svedl na tu Sáru, že vlastně ona je od ďábla, že ho sváděla. Ono se nějak mezi tím, myslím, ještě přišlo na to, že už spolu mají vztah, tak ji jako ráda by zapudil. No, on je hrozný pokrytec. A pak jí poslal, pak ona byla vlastně na útěku a on jí teda přesvědčil znovu těma SMSkama, že musí znovu zabíjet, jo. Takže jí poslal, aby zabila tu Alexandru. Jenomže mezi tím on si našel ještě další milenku a ta se jmenovala Anet. A ta měla zase manžela, kterýho taky on potřeboval odstranit z cesty. No a ještě navíc z něj mohli mít nějaký prachy pojezdný po noc prostě. Takže on vymyslel, že ta Sára má zabít i jeho. Jeho teda zase nějak postřelila, sehnala si zbraň, ale nepovedlo se jí ho zabít, ale tu Alexandru už zabila. Což je prostě dost smutný. No, nakonec se teda chytli, bylo to vyšetřovaný a byli souzeni. Tu Valdovou, myslím, že jak neodsoudili, protože ta úplně do toho nebyla zapojená, ale je to dost blbý, že je furt na svobodě. Ta Sára byla uznaná jako, že je psychicky, že byla manipulovaná. A dostala trest a dostala se na svobodu někdy v roce 2011. A ten Fosmo dostal víc a dostal se na svobodu 2020. Takže oba tyhle ty psychouší běhají svobodně po Evropě. Hodně dobrý, ne? Já jsem byl docela zděšený, jsem se koukal na dokumentík o tom, tak jsem byl zděšený tím, že všechny ty oběti bydlely vedle sebe nebo spolu v různě společných domech, to je na tom taky celý podezřelý. A určitě do toho bylo zapletený spousta dalších lidí, třeba jejich soused, který pak taky vlastně bydlel v tamtom baráku toho postřeleného a nebo tý Alexandry a pak zároveň on byl ten svědek u té ženy, jak spadla ve vaně, jo, prostě určitě to bylo rozšířenější, než co se odhalilo. No ale kdyby to bylo jenom to, co se odhalilo, tak jak je možný, že jsou na svobodě, jo. Ono to připomíná několik jiných sekt a kultů. Připomíná to nejvíc mormonský neofundamentalistický kult Chada Dabla a Lori Valovy, o kterých jsem vám hodně říkal, napsal jsem o nich teďka krátkou další brožuru, vlastně na Amazonu, můžete se na ní podívat v angličtině. A oni vlastně to dělali podobným způsobem, tam to bylo teda víc ještě jako chytře promyšlený, protože tady byl jenom jeden chlap a spousta žen, když to Chad Dable tam nechával dělat jako spousta párů. No. Tak takhle vzniká rituální násilí a vidíte, že na počátku vlastně stála nějaká charismatická osobnost, ta Asa Valdaová a to, co změnila v té církvi. A vemte si, ona vlastně přitom nakonec nebyla pak zapojena do té sekty, ale ona to umožnila. A to je právě taková jako dvoufázová věc, na který může společenství ztroskotat, protože
ten někdo, kdo udělá ty chybný ty, tak ještě není třeba ten úplně sektář, ale už to jde z kopce a už umožní to, aby se tam právě objevil nějaký totální psychouš. No tak jo, tak se mějte krásně, doufám, že se vám tuhle videa líbí, určitě se podívejte do popisku, jsou tam nějaké informace a doufám, že si budete dávat pozor na tuhle ty všechny sekundy. Tak se mějte krásně.